Tomáši. Bacha, ahoj Davide. Dobrý den, dobrý den. Tomáši. No co je, hrajme Fortnite. Já jsem ti řekla jasně, že než se vrátím domů, tak máš nějaký povinnosti, který uděláš, ne? Jo, prosím tě, neotravuj mě teď. Neotravuj mě. Davide, taky takhle doma odmlouváš mamince, taky seš na ní takhle hodnej? No, prosím tě, vůbec jí neodpovídej, jestli nechceš, ona zas mele píčoviny. Já ne, já bych byl asi 2krát mrtvej už. Já si myslím, podívej se na Davida. Jo, ty vole, prosím tě, nech nás. Tomáši, já ti říkám, že až tady dohrajete a David půjde domů. Jo. Tak se zvedneš ty hajzle a budeš všechno udělat. Prosím tě, vůbec si toho nevšímejte, Jo. Zmiz. Jak to se mnou mluvíš? Davide, to je, viď? To je nevychovaný kluk, viď? Ne. Já ti říkám, počkej, až Davča odejde. Tak to bylo naposledy, Tomáši, tohleto. Jo, to víš, jo, vole. Daví, ahoj a pozdravuj maminku, jo? Jo, mějte se hezky, jo? Smrade. Nazdár.